této katastrofy je zarážející hned několik věcí. Například to, že je až nápadně podobná katastrofě lanovky Saint-Étienne, nebo taky to, že se stala teprve před pár lety. Jak je v 21. století něco takového vůbec možné? Na to se dnes podíváme. Ahoj, já jsem Vojtěch a vítej u videa o katastrofě lanovky Stresa Montarone. Tato lanovka je rozdělena na dva úseky. Nehoda se stala v druhém. 23. května 2021 ve 12 hodin 22 minut kousek od vrchní stanice prasklo tažné lano a kabina se rozjela po nosném laně zpět z kopce, dokud nenarazila na podpěru. Kabina padá k zemi z 54 metrů. Celkový počet mrtvých je 14 osob z 15 cestujících. Jediný přeživší byl 5letý syn z izraelské rodiny. Celá havárie je natočena bezpečnostními kamerami v horní stanici. Každá kabina byla původně navržena pro 47 lidí, ale kvůli restrikcím COVID-19 byl počet lidí v kabině snížen na 15. Byla to nejsmrtelnější nehoda lanovky od pádu kabiny v Kalvaléze v roce 1998, o které jsem již video natáčel. V roce 2002 byla na lanovce provedena poslední rekonstrukce firmou Poma a v roce 2014 byly vyměněny lana firmou Leitner Aerobase. Lana pak Leitner prověřil indukčním měřením v roce 2020 a byla vyzkoušena i automatická záchranná brzda s simulovaným přetržením tažného lana. Dále se prováděly týdenní kontroly a kontroly technologie lanovky. Policie zatkla tři údržbáře. Jeden z nich pracoval pro Leitner, který měl na starost údržbu lanovky. Podle policie úmyslně deaktivovali nouzovou brzdu kovovou svorkou, protože nebyla spolehlivá a opakovaně odstavila lanovku. Takto lanovka jezdila několik dní a vozila turisty. Kdyby brzda fungovala, lano by se sice přetrhlo, ale kabina by zůstala viset na nosném laně. Provozní vedoucí přiznal, že brzdu zablokovali kvůli úniku oleje, díky čemuž byla brzda aktivována neúmyslně. Technici lanovky pak zablokovali tak, jako když se na lanovce vykonávají údržbové činnosti. To, co vedlo k přetržení lana, není úplně jasné, ale nejspíš prasklo kvůli prorezavnění zevnitř. Všichni tři údržbáři byli z vězení propuštěni. Jeden z nich měl domácí vězení, z toho byl po 6 měsících také propuštěn. Zemřelo zde 14 lidí, 13 přímo na místě a jedno dítě pak v nemocnici. Ještě jedna věc. Po tomto incidentu se rozjel mediální kolotoč i u nás v Česku, protože i my máme lanovky tohoto typu. Na Větruši a taky na Ještěd. Všichni říkali, že k přetržení lana na lanovce na Ještěd dojít nemůže. A přesně k tomu taky došlo. Chtěli byste video o havárii lanovky na Ještědu? Napište mi komentář. A to je pro dnešek vše. Co si o tom myslíte? Sdílej tohle video ostatním, dej like, odběr a my se uvidíme u dalšího videa.